Takže Aron, máš po druhém startu na mistrovství světa. Dneska 5 kilák, 25. místo. No, já s výsledkem nejsem spokojená, protože jsem si četla výsledky od vás. A jako jak proběh závodu, no mě se plavalo dobře. Až tady u té hezké bojky poslední jsem udělala podle mě chybu, že jsem přecenila své síly a měla jsem toho plný brejle, doslova plný brejle, jsem nic neviděla. A zařadila jsem se do špatného balíku, spíš do nějakého vláčku a vedle mě plavil celý balík. A podle mě tím jsem jako ztratila ten náskok a tím to dopadlo jako na 25. místo. Rozestup jako je to od vítěze asi ne tak jako strašný, ale i tak mě to mrzí, protože prostě bych chtěla být líp než 25. Tak začátek nebo průběh naznačoval výsledek na začátku druhé desítky. Figuroval asi na některých mezičasech kolem 11. místa. Jako vlastně, že bych chtěla být 11., ale to už teďka nezměním. A akorát spíš si dávat větší pozor na ten finish. No. Ten mi moc nevychází zatím. Ha ha ha.